Nebe bylo rudý jak kandidátka Komančů v Komárově. Tma se plížila do města jak lokálka od Kuřimy. Brno ale ještě nešlo spát. Ani já ne. Všichni celý život něco hledáme. Někdo hledá prachy, někdo zas něco jiného. Hlavně, aby to bylo rychle. Sorry, kámo. Zajet si s prutem do Mariánskýho. Tady už nic nechytneš. Někdy vůbec není špatný vědět, kde se v Brně večer pobavit. I když já už jsem zadanej. Promiň, kotě. Některý týpci jsou jedovatý jak 3 dny starý gyros. Je fajn mít pořád přítele na telefonu. A nejlíp, když má pořádnou houkačku. Sakra, tohle vidím jako trable s parkováním. Každý Brňák má právo na svoje místo. Modrý zóny, modrý Brno, ODS. Naše poslání je řešit vaše problémy. František Vižďa, kandidát ODS na brněnského primátora.